tak poslední den před odjezdem, zítra startujeme. Vypadá to tady poklidně, ale myslím si, že je zdání klame. To je spíš zoufalství, no, co nám zbývá. Co jsem měl připravený? To jsou tady parádní vypínače, už to tam nejde. Tady další lidi, mám ještě nějaký pomoc? No, protože už ten čas je... Jakoby dneska už i ani nehledíme na pořádek, na nic, jenom aby Tatra kolem světa byla v pořádku a chlapi mohli spokojeně vyjet. Takže vlastně nemáme topení, ale máme diskotéku. No. Kromě toho, že nám nefunguje topení, tak se nám trošku přehřívá pravá zadní pneumatika. To má být studený a horký a to, co má být horký, nefunguje. Horký, to je studený. Už to začíná, já už chápu, proč ženský se nemají brát na expedice. Mohli bychom si tam dát věšáče. Tenhle počálky uklidil. A už je dost hosné teda, celé. Máte rýničku. Dobrou, děcka! Dobrou nás, děti! Dobrou strýčku, Fído! Skoro měl taky na krečko, protože máma brečela, no, tak já vždycky odjedu na dva roky pryč a máma se o mě strachuje, když mi je 45 a pořád má strach. Hodně štěstí, zdraví, štěstí, milí Marečku. Ve Vratovicích snažíme se o odjezd, čeká nás setkání s dakarským speciálem Ostrý 2 na pumpě na Teplický. A jedeme před Rudolfinum. Máme lehké zpoždění. Jedna etapa končí, že jo? Druhá začíná, no. Teďka konečně jsme vyjeli, máme to dodělaný a teďka zase začnou jiný starosti. Volám blodičku. Jedeme rovně a prosím předjet a zastavit u toho Rudolfína. Rajdo, tady blodička, rozumíme, vyjíždíme, příjem. V 18. března roku 1987 odstartovala expedice Tatra kolem světa. Jediným žijícím účastníkem této expedice je pan Stanislav Sinek. Já ho tady vítám. Krásně svítí slunce, slunečno a zrovna taky slunečno obdobím vnitru, že se po 33 letech můžu zúčastnit objezdy Tatry kolem světa. Držte se, jste skvělou vizitkou České republiky, jste šikovní, jste srdcaři, což si myslím, že prostě nad všechno. A my vám hrozně držíme palce. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak jako jsme online, jsme připraveni. A myslím si, že kdyby to takhle všichni pojali, prezentaci České republiky na té přirozené úrovni a na té srdcařské úrovni, takže by to bylo ještě o něco lepší. A jste nositeli v podstatě naší dovednosti, naší techniky. Marku, poslední slova před startem. Já jsem dojetej, všem moc děkuju za to, že nám fandějí, že sem přišli a že nám drží palce. Děkujeme všem, co do toho opravdu šli a nemuseli. Prostě uvěřili tomu, že to dotáhneme a řekli, chlapi, my do toho s váma jdeme. Fakt díky, děkujeme. Dámy a pánové, expedice Tatra kolem světa je 69 zemí, 3 roky a 250 000 kilometrů na ně čeká. To všechno na palubě téhle krásné Tatry. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Rád, že se to všechno odehrálo v takový přátelský tónině a pořád to bylo takový přátelský a srdcový. Už tam přišla prostě super parta lidí, kteří mají společnou vidinu
podpořit Tatru kolem světa. Těším se nejvíc na to, až se tady zabydlíme. Až se to všechno uklidní, hodí se to do nějakého svého prostě módu a budeme všichni vědět, že to je náš, jako naše bydlení. No.